této krátké ukázce si vysvětlíme, jaká je vazba mezi satelitními mapami Google Earth a aplikací SketchUp. Když se podíváte na satelitní mapu, zde vidíte náměstí TGM v Třinci. Tyto satelitní mapy jsou družící foceny zhora a vy na těchto snímcích v zásadě vidíte střechy, případně jednu až dvě strany dané budovy, ale ve velmi zdeformované formě. Nicméně máte možnost na postranním panelu si v části vrstvy zaškrknout položku prostorově zobrazené budovy. Podívejte se, co to udělá. V momentě, kdy mám zaškrknuto, objeví se mi prostorové modely, které už si můžete libovolně otáčet a ze všech stran se na ně dívat. Můžete si je prohlédnout, uděláte si vlastně lepší představu, jak to město vypadá. Otázka je, odkud se tyto modely berou. Samozřejmě je někdo musí vytvořit a tím programem pro tvorbu těchto modelů je aplikace SketchUp. No, já vám jenom ukážu, že se s tím opravdu tady dá něco dělat, nějakým způsobem hýbat. Když máte model vymodelovaný, tak jej následně exportujete, respektive sdílíte v 3D Warehouse, což je takové skladiště těchto modelů. Jak takovéto skladiště vypadá, si ukážeme tady, pokud si v Google napíšete klíčové slovo 3D Warehouse, hned první link vás vysměruje, kam je třeba. A protože já už jsem přihlášen, tak se podívám na své modely a tady vidíte, které modely mám na účtu uploadované. Tady tato ikonka znamená, že dům ještě nebyl schválen, to znamená, že se ještě automaticky nezobrazuje tady v této vrstvě. Pokud byl dům schválen, tak já jsem tady dělal ukázku na Trisi, tak si otevřeme k Trisi, tak se mi dole objeví stav přijato do vrstvy budovy 3D, gratulujeme, váš model byl přijat a tak dále. Od tohoto momentu, kdy na svém účtu vidíte tuto ikonku, tuto stuhu, se model automaticky zobrazuje v této vrstvě a každý si ho může prohlédnout. Abych to shrnul. Máme nějaké modely vytvořené ve SketchUpu, následně je uložíme přes položku 3D Warehouse na skladiště 3D Warehouse, což jsou webové stránky, kde je možné tyto modely uložit, můžete si je stáhnout, můžete je odsud umístit na aplikaci Google Earth a přímo zobrazit. Potom, když je tohle schváleno, jsou tyto modely automaticky zobrazovány na satelitních mapách za předpokladu, že máte zaškrtnutou odpovídající volbu ve vrstvách. Já myslím, že tohle by mělo stačit na vysvětlenou, jak to funguje a mělo by vám to umožnit se v této oblasti zorientovat. Takže já se s vámi loučím.